Čau lidi! My si dneska pro vás připravili, protože kamarádky mamka byla v Japonsku, takže ona přivezla dobrůdky. Jdeme ochutnávat. Tak jo, takže první asi tohle. Začneme s takovým želem. To možná všichni znáte, jak se vlastně taková ta tyčka, že to... No to je jedno, já to neumím vyslovit. No tak počkat, já musím zajít pro nůžky. Jo, tak. Jsme zpátky. Tak, už mám nůžky a... Chceš to otevřít, nebo jak to? Čekej. Takže tak. Mělo by to být mangový. A tak je takové žele uvnitř. Počkej. Ne, kape ti to. Jako, jak bys to ohodnotila ty? 10 z 10. 10 z 10, abych tomu dala třeba 9. Mňam. To je strašně. Mističku dáváme pryč. A asi dáme hnedka něco sladkého zase. Jo, jasně. Dáme takový Bonbon. červínky. Každá si Ono to asi vypadá jako ty takový ty kyselý bonbonky, co prodávají někde v Penny, ale ono to takový není. Určitě. Tak dám. 3, 2, 1. To je tvrdý. A kyselý, to není jak ty milují bonbony, to je úplně jinak. Ale to je dobré. To je Kdyby to dobré. nebylo tak tvrdý, tak by to určitě dobrý. Jdem na ten druhý. Jasně. Myslím takhle. To je jiný, ale je to takový kyselější, že jo? Poslední bude mít to nejslanější, tak se nelekněte. Zpátky. Čau. A Babička zdraví. jdem zkusit tady ty... nevypadají moc dobře, Jakoby, ale... ono to vypadá, že já bych to nějak znala, ten sladký. Vypadá tak perníček takovej, ozdobený. Je prostě samý perníček, akorát je to předělaný. Já to necítím. A jako docela dobré, ale... dal bych tomu 5 bodů. 8 spíš. Tak jo, další. Tak jdem na slaný. Kamo, já se bojím tady toho zeleného, protože... Jo. Tak když je to zelený, tak vybereme jako první. Kamo. Tak jo. Hej. To je špenát. Je hnusný. Mňam. To chutná. Asi ti chutná špenát, no. Ale docela to pálí na jazyku. Jo. Poslední věc. Jako další jsme byli tohle s tou bratrak. Kamo. Jdem to zkusit. To pálí. To pálí.